Tak ahoj, já jsem Ondra, je mi 22 let, studuju v Českých Budějovicích na peďáku tělesnou výchovu a sport. Ahoj, já jsem Sua, je mi 23 let a studuju na ČVUT v Praze leteckou dopravu. Sua dojel autem až do Istanbulu a já jsem projel celou Černou Horu. Když jsme spolu takhle jednou na pivku o tom mluvili, vyprávěli si zážitky, tak jsme vymýšleli, co a dál. Čím víc piv jsme měli v sobě, tím šílenější nápady nás napadaly a jsme přišli k závěru, proč vlastně nedojet až k hranicím Číny. Ráno jsme začali přemýšlet a zjistili jsme, že jsme vymysleli úplnou blbost. Ale čím víc jsme si hledali informací a zjišťovali věcí, čím tam dojet, jak se tam dostat, tím nám to přišlo jako lepší a lepší nápad. Potom přišla řeč na to, jakým autem vlastně pojedeme. Pojedeme Feliciem, zaznělo. Proč ne? Je to auto, který jsme v 15 řídili. Dělali jsme v nich autoškolu. Měli v nich první sex v autě. A je to docela jednoduchý auto na údržbu, který je docela málo poruchový. Navíc nám ho dali lidi zadarmo. K tomu ale, abychom dotáhli náš projekt až do konce, potřebujeme vás. Auta jsme sice dostali zadarmo, ale z kapesního od maminek. Nejsme schopní tuhletu výpravu zaplatit. Za vybrané peníze dáme dohromady naše auta. A zaplatíme hektolitry ruského benzínu. Podporujte naší expedici a pojďte tak s náma do Číny. Nejste jediný.